A já už cítila, že jsi na cestě. Kam to neseš, miláčku? Na terasu. Na jakou terasu? Na naší terasu. Vždyť jsi říkal, že žádnou nepotřebujem, tati. Takže terasa je moje. Uznávám, že to byl skvělý nápad. Byl to tvůj nápad. Terasa je moje. Tak určitě. Díky ženám bydlíme lépe. A díky našim úvěrům s úrokem od 2,14% ročně na to máte. Raiffeisen stavební spořitelna.